A do něj jako prvního pozvu možná pro vás největší hvězdu dnešního turnaje, zastupující Trinidad a Tobago, Gary Big Daddy Goodrich. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will, we will rock you. Big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Luboš Pitbull Shooter! Tak tady modrý roh, 41 let, 187 cm, 110 kg, šampion K1 Grand Prix z HV roku 2005, pouze v K1, 30 zápasů, 12 vítězství, 17 porážek a 5 KO. Modrém rohu za Trinidad a Tobago, Gary Big Daddy Goodrich! Jeho soupeř, 31 let, 180 cm, 92 kilogramů. 63 zápasů, 57 vítězství, 36 KO za Českou republiku v červeném rohu. Luboš Pitbull Shooter! Oh.
Couch is out. Váš potlesk pro borce, kteří jdou do druhého kola.